Celá země si opět na počátku května připomněla výročí ukončení druhé světové války, největšího a nejhrůznějšího válečného konfliktu v dějinách lidstva. Pietní akty jako vzpomínky na oběti války a oslavy hrdinství těch, kteří se zasloužili o vydobytí svobody a míru v českých zemích, probíhaly na mnoha místech nezávisle na velikosti měst či obcí. V Lovosicích začaly připomínky druhé světové války u pamětní desky, která připomíná válečnou oběť lovosických občanů. Starosta města Milan Dian v úvodním projevu zdůraznil, že hrůzy válek je zapotřebí neustále připomínat. Je ve třetím tisíciletí se vedou nesmyslné války a důvody jsou stále stejné. Moc, peníze, území a víra. Ti, kteří utrpení druhé světové války zažili a mohli podat svědectví, kvapem odcházejí a tak se zdá, tato doba tak vzdálená, jako by možná ani nebyla. Často slýcháme, že není na místě stále se zaobírat minulostí, že je třeba udělat tlustou čáru a podobně. Myslím, že v tomto případě to však nesmí platit. Nemůžeme připustit, aby se 8. květen stal jen datem obtěžujícím děti v hodinách dějepisu. Musí zůstat mementem, neboť za ním stojí nejvyšší oběti. Oběti lidské životy položené za vlastenectví, čest, mír a svobodu. Pietního aktu se zúčastnil a k přítomným promluvil také Michail Ledeňov, generální konzul Ruské federace v Karlových Varech. V souvislosti se státními svátky osvobození bývá často zmiňováno, že musí být hrůzy válek vštěpovány do povědomí zejména dětem a mládeži, aby se ani po smrti posledních pamětníků na význam těchto dnů nezapomnělo. Své znalosti o této temné části dějin lidstva prokazovali přímo na místě přítomní žáci základní školy Antonína Baráka. Toto pondělí bude 72. výročí, kdy jsme se osvobodili od německých fašistů a že to bude velmi významný svátek, protože proto nejdeme do školy, že jsme se konečně osvobodili od německých fašistů, kteří nás týrali. Já jsem se taky dozvěděla, že máme ten státní svátek, proto nejdem v pondělí do školy a že se tohle učíme ve vlastivědě. My se tam učíme, jak ty války proběhly a tak. Byly dvě světové války a Adolf Hitler chtěl dát pryč všechny židy, všechny, co mu stali v cestě. Květiny a svíce byly kladeny také 8. května na litoměřickém hřbitově, kde pietní akt uspořádalo město společně s legionáři a volyňskými Čechy. 7 rudoarmějcům, kteří urazili tisíce kilometrů, aby položili život za mír a svobodu právě v Litoměřicích, vzdali hold desítky lidí v čele se starostou Litoměřic Ladislavem Chlupáčem. Poté se celé procesí přesunulo k pomníku v krematoriu Richard, kde bylo vzpomínáno 4,5 tisíce lidí, kteří zahynuli během druhé světové války při nucených pracech v nacistické podzemní továrně Richard.